Tamhle je. No ne, přivedla s sebou pár kolegyň. Ty holky se držte. Drž se jí, nikdy ji nepouštěj! Tede, to jsou nejhezčí holky, jaký jsem viděl, a všechny pracujou s Tiffany. Jo. Proto může být jediný vysvětlení. Tede, je Tiffany obchodačkou farmaceutické firmy? Jo, jak tohle víš? A tebe nenapadlo mi to povědět! Co, je to jenom práce? Jenom Co? Tede, po věky věků vždy existovala jedna zásadní profese, která přitahovala sexy holky, jako je Tiffany a kámošky. Můžu tě provést historií? Říkám jednoznačně ne. Všechno se to začalo odehrávat před 2,5 miliony let. Muž byl lovcem, takže nejpřitažlivější profese? Sběračka. No to jsem z toho homo erectus. Jak člověk ovládl technologie, nejpřitažlivější profese se měnila. Jsem si jistý, že je to kýla. Kouknete se znova? A pak se člověk vydal k nebesům. A tak si sexy ženy nazuly střevíčky z podpatky a staly se letuškami. Trochu mě teď tlačí bezpečnostní pás. A pak si člověk řekl, život je těžký. Měl bych začít brát spoustu léků na předpis. A tak hezký holky nakráčely do lékařských ordinací a vypadaly natolik sexy, že činili prášky na erekci, který prodávali zcela zbytečně. Takže teď jsou farmaholky nejvíc sexy profesí současnosti. Ahoj, hnědoočko, jak pak se máš?